Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na poslední střípek mozaiky do inkalovského vesmíru Aleandra Chodorovského. No, poslední to úplně není, on teďka začal dělat nedávno Metabarona, ale z takových těch hlavních dokončených děl je to poslední, který tady ještě nevyšlo a jedná se o komiks před Inkalem. Sbírku 6 komiksových alb, které se odehrávají vlastně před Inkalem, logicky před tím slavným komiksem Chodorovského a Mébia, a vypráví příběh Johna DiFoola, že jo, ústředního hrdiny Inkalu, kde to byl soukromý detektiv 3DR, který byl takový jako nekňubá, velmi průměrný člověk, součást systému, který začínal objevovat sám sebe. No a tady se vracíme na úplný začátek, vidíme, kde John DiFool vyrůstá, ocitáme se v úplně nejspodnějších patrech společnosti, kdy jeho otec je ve vězení a jeho matka je feťačka a prostitutka. No a mladý DiFool se protlouká tímhletím společenským dnem, snaží se z toho nějak dostat. Oproti Inkalu ještě tady není takový jakoby pasivní, ale je mnohem víc jakoby akční. Je to mnohem sympatičtější postava, že když se kolem ní má točit 6 komiksových alb a není v pozadí nějaká velká událost, která by měla zničit celý vesmír, tak potřebujeme, aby si k ní čtenáři vytvořili nějaký vztah a fandělí. To se tady Chodovi daří dobře, ten DiFool je pak jako výborně napsaný a je vám ho líto a prožíváte s ním ty strasti, které se na něho hrnou. Příběh se točí kolem toho, že aby se DiFool stal detektivem, tak musí vyřešit nějakou záhadu a on, protože pochází z toho dna, tak si řekne, hele, jako prostitutky jsou furt těhotný, ale já jsem tam nikdy neviděl žádný děcka. Co se s nima děje? No a brzo zjistí, že tohleto je velké tajemství, které jako proniká až do těch nejvyšších vrstev společnosti a je do něho zapletená církev a továrna, která vyrábí něco na způsob Coca-Coly, prostě nápoje, který všichni v galaxii pijí a jsou z něho takový oblíblí. Všichni tihle mocní nechtějí, aby se v tom nějaký jako detektiv vrtal a jdou mu po krku. Před Inkalem má vlastně dvě takové dějové roviny. Ta první je ta akční detektivní zápletka, které se dostanu za chvilku, a ta druhá je, řekněme, společenská kritika a společenská satira. Za mě největší prim tohohle komiksu je celý to prostředí, v kterém se to odehrává. Sci-fi tady není opravdu jenom nějaká kulisa, že by tady lítaly rakety a lidi by tady měli laserový pistole, ale Chodorovský se tady opravdu vyhrál s nastavením celé společnosti, kdy každá společenská třída se nějak oblíká, nějak se baví, tráví jinak čas. Je to společnost, která je značně zdegenerovaná, kdy ty chudáci vlastně chodí do bordelů, najímají si nebo tvoří si digitální prostitutky ve virtuální realitě. Jsou tady různé podivné sekty, které se vrací k prastarým citům. A strašně mě bavilo jako objevovat, co se tam zase stane. Tohle je nejsilněji vidět hnedka v prvních albech, kde se ta detektivní zápletka ještě úplně jako nerozjela. Seznamujeme se hlavně s DiFoolem, s jeho okolím a pomalu co stránka to novej šílený nápad, to nová bláznivá situace, do které se ty postavy dostanou. Jo, chvilku jsme u prostitutek, chvilku jsme u sebevrahu, chvilku jsme prostě v sektě. Jinému scénáristovi by se to totálně rozsypalo pod rukama, protože tam je těch motivů fakt strašně moc, ale Chodo to perfektně zvládá a tvoří z toho skvělej organický celek. Jo, i když kolikrát sledujete toho DiFoola, tak jako v pozadí vidíte, co se děje a ta společnost mu funguje a je uvěřitelná. Jo, není to jenom záležitost před Inkalem, samozřejmě tady tyhle ty zárodky, nebo ne zárodky, tady tohle bylo i v Inkalu, bylo to i v Technokněžích, kdy byli všichni závislí na videohrách, ale tady mi přišlo, že to je jako asi nejsilněji a zároveň jako je to braný s takovým nadhledem. Místo mě to až připomínalo Elisův Transmetropolitan, jak si dělá ze všeho legraci od prostě Coca-Coly po pornoprůmysl, po já nevím, vyšší třídu, která se chodí bavit za tou spodinou a myslí si, že můžou úplně všechno. Nechci vám tady uvádět konkrétní příklady, protože přijdete o to překvapení to objevovat.
No a právě tady tohleto dokonalý organický prostředí té společnosti pak působí na tu detektivní zápletku, kdy se Diffoul dostává právě do vyšších a vyšších pater a odhaluje to spiknutí. Ten příběh je skvěle napsaný, jedno tajemství střídá druhý a pomalu ještě větší než to minulý. A chcete vědět, jak to dopadne, nemáte šanci to podle mě jako odhadnout dopředu, protože Chodo je trochu jako magor. Já jsem si tohleto užil, přijde mi to jako jedna z těch... Nechci říct nejlepší věc Inkal vesmíru, to s tou jsou pořád Metabaroni, ale asi je to pro mě druhá nejlepší. Jo, fakt mě to bavilo a je to skvěle udělané. Navíc musím i vyzdvihnout, že Chodo tady úplně rezignuje na nějakou jako filozofování, na tu metafyziku, které byl plný Inkal. Tady to naopak staví, jednak na to, staví tu akční detektivní linku, jednak to staví na té satyře a na tom, jak ta společnost úplně zdegenerovala. Takže si spíš z toho tak jako dělá celkově legraci. Tahle poloha mi k Chodorovskému dokonale sedne. Líbí se mi, když je takový jako rypavej, ironický, satirický, když si dělá legraci sám ze sebe, že jo, viděli jsme to v Šílené od Arga, vidíme to i tady. V závěru to pak všechno moc pěkně napojuje na ten Inkal, některé zápletky, které tady naťukává, se tam plně rozvíjí a fakt to jako skvěle funguje a je to dokonale udělaný prequel. Vychválit musím i kresbu Zorana Janitova, kterýho tady úplně nepoznáte, protože on to kreslí jako Mebius. A jako klobouk dolů, ten rozdíl kolikrát nepoznáte. Je to přesný, místy bych řekl, že jako víc Mebiovštější než Mebius. Ne, celkově ten před Inkalem mě fakt jako strašně nadchlo. Já jsem se toho trošku bál, protože ty poslední knížky, které tady vycházely, jak už to byly Technokněží, nebo to byla poslední Inkal, byly fajn, ale byly to jenom takový jako příjemný sci-fi, aby tratila se z toho taková ta zásadnost, která byla přítomna v těch prvních svazcích, tak tohle se opět jako vrátilo k těm kořenům. Naprosto mě to nadchlo. Takže rozhodně doporučuju. Někdo se ptal, jestli by měl začít tímhle, nebo jestli by měl začít Inkalem. Jako za mě spíš asi začít Inkalem. Každá ta knížka je žánrově úplně jinde a každá ta knížka vypráví úplně jiný poselství takhle. Jo, tohle je fakt taková jako detektivka, která si dělá legraci ze společnosti. Inkal je hlavně taková ta, jako ta metafyzika a občas houbičky, ale taky furt jako brutální sci-fi a je tam ta hromada Chodových nápadů. A pokud byste začali tímhle a pak šli na Inkal, tak vám to může některé věci vyspoilovat. Jo, protože v závěru tam jsou věci, které se pak jako plně rozvíjí v tom Inkalu a dozvídáme se je až v průběhu toho děje. Pokud byste tohle oželili, tak ten hlavní příběh dokonale funguje sám o sobě. Bude tam pak jako jedna dějová linka v posledních sešitech kolem dvou sester, který chrání něco v chrámu. Ta vám možná nebude dávat úplně smysl, ale je to pár stránek, jo, a je bez nich je tady ten komiks jako plně funkční. Tož tak, díky, že jste koukali a komiksu zdar.